Štěpáne, připrav pacienta a odvez ho na sál. Co je to za fál? Akutní slepák. A kde máš pacienta? Tak tohle je na té práci nejvíc riskantní. Vyholovat pacienty před operací. Ne, břitvou ne. Teď jsem si ještě nic neužil. Počkej. Já myslel, že teprve pitváš. A co myslíš? Kam tě vezu?